pořád tak na tu špinici. Tady pak jsou takový probíkávající světla, jo. Takže budeme zhruba u nich, tak jakoby, je vlastně jakoby přeletět a letět na té trajektorii, kterou vyznačujou. A ráno pak začíná jakoby až tady, jo. Nemusíte se stresovat, že to je už tady, správně na přistání, je to až tady. Dobře. No. Můžete ještě trochu jít, klidně, si dovolit. Tak a přesně po těch světlech, no, jestli vidíte, jestli máte zakrytý tím sloupkem teďkom. No trošku, no. Jo, teď vidíme. No, tak dobrý. To zvolně začít. Musíme to čítat. Jakoby syntrate, jo, že máme jakoby velkou rychlost klesání. No a teď pull up, jakoby, že kdybychom takhle pokračovali dál bez nějakého zásahu, tak prostě narazíme. No a to se nevšímejte, no, to... Teď už máme jakoby trošku nestandardní, jakoby to přiblížení. A to ještě pusťte k zemi trochu. Tak, dobrý, ještě jenom pustí trochu. Tak a teď začít přitahovat. Jo, tak pozvolně, jo, abychom měli takový kladný, pozitivní sklon. A on už takový moc, jo, v pohodě, tak a teď přitáhnu to, jo. Ne, o tom, co člověk musí jakoby si zkusit víckrát, jo, aby si přišel na takový vlastní styl toho